Korbo je prázdné plátno, tabula ráza, čistý list nebo docela prakticky zelená louka. Přípravný tým zajistí, abychom na téhle louce měli kde tábořit, kde se umýt, kam si dojít na záchod. Ale dál už je to na nás. Zváni jsou úplně všichni. Můžeš přijet se svojí roverskou partičkou a přivést pro ostatní třeba volejbalovou síť. Nebo vezmi tým svého kurzu, udělejte si malý team building a připravte pro ostatní snídani. Vaše středisková nebo oddílová rada se může taky jednou konat někde venku. A když zrovna nebudete pracovat, můžete využít stovky dalších skautů a udělat něco prospěšného. Buď kreativní, šlo by třeba, abychom společně vylepšovali Wikipedii, ale můžeš samozřejmě přijet i sám, potkat staré kamarády, poznat nové, odpočinout si a užít si to, že můžeš dělat, co chceš. Má tahle svoboda nějaké hranice? Ano, je to jednoduché, respektujeme zákony, ty české i ty skautské. A na Korbu rychle poznáme, že naše svoboda končí tam, kde začíná svoboda toho druhého. Korbo je zkrátka místo, kde můžeme společně žít skauting s veškerou naší svobodou i zodpovědností. A stejně jako skauting bude Korbo takové, jak ho společně uděláme.